Tradiční vzpomínkový pětní akt u hrobu sovětských válečných zajatců se uskutečnil v pátek 3. května na Hřbitově v Prostřední Suché. Akce byla organizována městským výborem KSČM Havířov bez proslovů jen s krátkým poděkováním za účast. Účastnili se zástupci městského výboru KSČM, základních organizací, klubu zastupitelů za KSČM, členů Česko, ruské společnosti a levicového klubu žen, kteří přišli položit květiny. Na tomto místě je pohřbeno 240 rudoarmějců, zastřelených v dole František, kde pracovali jako váleční zajatci. Po válce byl na tomto místě vstyčen památník. Dříve bylo místo udržováno pionýry a mělo terasovitou úpravu. Dnes na tyto oběti války vzpomínají již jen komunisté. Městský výbor KSČM v Havířově uchovává seznam všech sovětských vojáků, kteří zde zahynuli, a každoročně se zde konají pětní aktiv v květnu k výročí osvobození a v listopadu při příležitosti výročí říjnové revoluce. Tato tradice byla obnovena po roce 1990 i přes některé snahy o likvidaci památníků, které ministerstvo kultury odmítlo.